Čau, vítejte u dalšího čínského unboxingu. Mám tady placatou obálku, pojďme na to. A je to obal na čtečku, elektronickou čtečku knih Kindle. Konkrétně by to mělo pasovat na verzi Paperwhite 10. generace. Na výběr bylo asi 16 různých vzorů. Cena 163 Kč s dopravou zdarma. Jdeme se podívat konkrétně. Tak, klasický kryt nebo obal. S tím, že tady je ještě takový poutko, který by mělo sloužit k tomu, když tu čtečku máte takhle otevřenou a vlastně ji čtete, tak si tady dáte takhle ruku a vlastně to takhle držíte. Zkusíme, jestli to teda fakt sedí. Zdá se, že to sedí a dokonce to i funguje na takovýto automatický zhasínání a rozsvěcení displeje, vlastně když to otevřete a zasnutí, když to zavřete. Tak jo, takže dole určitě najdete odkaz. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo dokonce odběr a u dalšího videa ahoj.